Novinky zo sveta vedy, techniky, praktické rady do života, ale aj to, čo sa aktuálne deje vo svete. To je náš viedátor na kafíčku, alebo viedátorské rozhovory. Tak aj túto nedeľu si s nami sadnite na kávu a počúvajte rozhovor s naším dnešným hosťom. Mojím dnešným hosťom je slečna Zuzana Štanclová, víťazka celkovej ceny za fyziku v súťaži o cenu dekana Prírodovedeckej fakulty Univerzity Palackého v Olomouci. Zuzka sa vo svojej víťaznej bakalárskej práci venovala štúdiu hlasiviek pod katedrou biofyziky Univerzity Palackého. Ja ťa u nás vítam, Zuzka, ahoj. Ahoj, moc ďakujem za pozvání. A my ďakujeme. A mojou prvou otázkou začnem tak ako vždycky. Čo je tvoj výzkumný obor a ako vlastne vyzerá tvoja denná činnosť? Takže já jsem se v rámci svojí bakalářské práce, to znamená, není to ještě žádný obří výzkum, je to pouze jenom bakalářská práce, zabývala jsem se studiem zdravých hlasivek, vlastně svých zdravých hlasivek, a pozorovala jsem, jakým způsobem, k jakým změnám tam dochází, když se mění intenzita, to znamená hlasitost hlasu, vlastně co se tam děje za různé změny. Vlastně výhoda tady toho měření nebo tady toho výzkumu je, že já jsem strávila v samotné laboratoři jenom jeden den a potom už jsem mohla pracovat doma a mohla jsem si manažovat svůj čas úplně, jak jsem chtěla. Takže to je velká výhoda a vlastně do laboratoře jsem pak už chodila jenom na konzultace. Takže to je opravdu velká výhoda té práce. Mm-hmm. Ja by som sa takisto spýtala, v podstate ty si sa ku hlasivkám dostala takou zaujímavou cestou a možno by si nám ju mohla aj trošku opísať a takisto vlastne, aký má tento výskum praktické aplikácie, aby sme si to mohli predstaviť, prečo je dobré sa zaoberať hlasivkami? Tak když začnu úplne od začátku, tak ja už ako malé dítě som byla pomerne hlasitá. A tak jako spoustu malých hlasitých dětí jsem začala mít problémy s hlasivkami, začala jsem chraptět a musela jsem začít chodit k foniatrovi, protože jsem vlastně, když hlasivky vlastně kmitají, tak oni do sebe narážejí a může tam vzniknout otok. A když se tento otok, jakoby, když se do něj pořád křičí a ty hlasivky se pořád namáhají, tak může dojít k nějakému poškození. A já jsem vlastně měla náběh na to poškození, na takzvané uzlíky hlasové. A protože jsem už od malička velmi ráda zpívala, chodila jsem vlastně do školního sboru, tak mi moje paní doktorka doporučila, ať místo sboru začnu chodit do sólového zpěvu, protože přece jenom ta hlasová technika, hlasová hygiena a práce s hlasem může být jednou cestou, jakou vlastně terapeuticky ty hlasivky uzdravit bez toho, aniž by byl člověk omezený. To bylo, jako proč jsem se začala zajímat obecně o hlasivky, že jsem zpívala, ale když jsem potom byla ve třeťáku na gymnáziu, tak jsem byla v Olomouci na fyzikálním kaleidoskopu, který se pořádá každý rok v zimě. A tam měl přednášku můj současný vedoucí, pan docent Jan Švec, právě o hlasivkách. A mě neskutečně jako člověka, který miluje zpěv, ale miluje zároveň fyziku, zaujalo to, jak se to dá krásně spojit. A vlastně už tam začala moje cesta za hlasivkami a pak už jsem se vlastně přihlásila na obor biofyzika a hned jsem oslovila ve druháku potom pana docenta Švece, aby jsme spolu mohli pracovat. Uh-huh. A vlastně, jaké ty vidíš v tom jako aplikácie? Co bychom mohli vlastně si z toho vybrat do naší běžné jasně. praxe? Do praxe určitě ta vědecká činnost je neskutečně užitečná v tom, že my můžeme zlepšovat ty diagnostické techniky, to znamená pozorování těch hlasivek tak, aby to bylo pacientovi pohodlné a zároveň, aby jsme vyčetli co nejvíc informací. A také samozřejmě i ty terapeutické možnosti, že my vlastně můžeme zjišťovat, které jevy jsou třeba pro ty hlasivky nebezpečné, nebo jak třeba, když už dojde k tomu samotnému poškození, tak jakým způsobem třeba odoperovat ty hlasivky, anebo případně jako v nějaké daleké budoucnosti, jakým způsobem třeba aplikovat už nějaké umělé hlasivky. Mm-hmm.
V podstate ja, keď som si prezerala tvoj výskum ešte na začiatku, keď som si robila nejaké také research, nazvem to, tak sa mi do toho dostala aj hlasová pedagogika. Celkom ma to zaujalo, pretože vlastne hlasová pedagogika sa v dnešnej dobe spája práve s učiteľmi a spevákmi. Mohla by si nám prosím objasniť tento pojem a čo si vlastne za ním máme predstaviť? Tak hlasová pedagogika, hlasový pedagog je vlastně člověk, který se snaží pomáhat ostatním lidem pracovat se svým hlasem tak, aby ten hlas co nejdéle vydržel, aby byl co nejkvalitněji používaný ve smyslu, aby jsme ho co nejméně namáhali, ale měli co největší účinnost, protože učitel může šetřit hlas tím, že bude mluvit potichu, ale tomu moc nepomůže. Protože když nebudem schopný překřičet celou třídu, tak ho nikdo neuslyší. Takže vlastně zjistit nebo naučit třeba toho učitele pracovat s tím hlasem tak, aby byl dostatečně hlasitý, ale zároveň, aby sám sobě neubližoval. Tak to je asi jako hlavním cílem hlasové pedagogiky. Když potom bychom šli do té pěvecké části, tak tam už potom jde o to, aby ten zpěv byl kvalitní, samozřejmě podle toho, do jakého žánru se chceme podívat. Takže vlastne tie výhody v tej hlasovej pedagogiky pre spevákov sú najmä v tom, aby si udržali stále čistosť hlasu a aby vlastne sa im nejako neopotrebovávali tie hlasivky, správne tomu rozumiem? Přesně tak, aby proste nedošlo k žiadnemu zranení a aby mohli pracovať, pretože všichni víme, že když dojde k nejakému hlasovému poškození, že když chraptíme nebo když stratíme hlas, takže nemôžeme mluviť, což pro spieváky a učitele je něco, co se kryje s jejich povoláním, oni potom nejsou schopni ho vykonávat, takže jde přesně o to, aby jsme tohle to preventovali. Ty jsi vzpomenula teda chraptění a tak. Je to vlastně jako keby něco jako zanedbaná hlasová hygiena, ale jsou aj jiné možnosti, alebo teda jiné typy chorob, které se prejavují právě při namáhání hlasivek, které z nich ještě vlastně můžou být nebezpečné. On vlastně, tak chrapot není choroba, chrapot je pouze právě důsledek a je to vždycky takové znamení, že se něco děje v tom hrtanu. Ať už to je jenom to, že hlasivky můžou být maličko zarudlé, že tam může být nějaký zánět, nějaká virální nebo bakteriální choroba, tak to je samozřejmě ta lepší varianta. Tou druhou nebo tou horší může být například už potom i rakovina hrtanu nebo rakovina hlasivek, což už je samozřejmě mnohem závažnější, může dojít k poruše inervace. A vlastně ten chrapot je takové první znamení, že něco je špatně a ve chvíli, kdy chrapot trvá déle než 3 týdny, tak by člověk rozhodně měl zajít za buď to na ORL nebo na foniatrovi, který ho vyšetří a je to taková ta včasná prevence. Kdyby si nám mala odporučit hlavně našim posluchačům, ako dbať o hlasovou hygienu, máš nějaké tipy a triky? Velmi důležité je, když už musíme mluvit nebo musíme hlas používat, musíme ho namáhat, tak dodržovat pitný režim. Protože je to pořád sliznice, obsahuje velké množství tekutin, takže samozřejmě hydratace je velmi důležitá. Ale musíme si dávat pozor, že velké množství tekutin neznamená velké množství kávy nebo alkoholu, protože káva a alkohol vysušují sliznici, takže jsou naopak kontraproduktivní. Potom bych také řekla, že kouření je velmi špatné pro hlas. To asi všichni víme, že kdo známe kuřáky, tak mají mnohem větší, jakoby, jsou mnohem náchylnější na hlasové problémy. Jak jsem říkala, tak dávat si pozor, když člověk chraptí další dobu, tak si zajít k lékaři. A je to takové možná vedlejší, možná v závorce, ale i třeba překyselení organismu ve chvíli, kdy máme delší dobu třeba že nás pálí žáha, tak i v důsledku toho může dojít k nějakému poškození hlasivek, protože ty kyseliny, když se vlastně nám hrnou zpátky z žaludku tím jícnem, tak tam taky může docházet k poškození hlasivek. Takže i na to si dávat pozor. Děkujem. Já bych se teda vrátila k tvojej bakalářské práci. Ty si vlastně vzpomínala, že si merala na svojich hlasivkách. Ako si ich merala? A v podstate bolo to nepríjemné, alebo
Máte nějaké metódy, které jako nie sú až tak nepríjemné, lebo čo ja viem, tak se to meria teda laryngoskopom a právě to zavedenie do ústnej dutiny vyzerá velmi, povedzme, zvláštne. Tak je pravda, že je to trošku rozdílné než u lékaře. Lékař vlastně vám podrží jazyk, podívá se vám laryngoskopem do úst a je to nepohodlné, ale tím, že vám drží ten jazyk, tak vám to poměrně pomůže. Já jsem se musela vlastně naučit správně to používat, protože když to člověk, je spoustu lidí, kteří nejsou schopní se jednoduše takhle zlaryngoskopovat. Pro představu, my jsme měli takovou, řekla bych, krabičku, vysokorychlostní kameru, je to asi, řekla bych, 10 nebo 15 cm na 15 cm, taková krychlička. A vlastně k ní je připojen ten laryngoskop. No, jak říkám, na začátku je to velmi nepohodlné, protože je to cizí, poměrně výrazný element, který si zasouváte do ústní dutiny. Ale myslím si, že potom, co už se člověk naučí, jakým způsobem se posadit, dát si ruce, uvolnit čelist, tak už to tak nepohodlné není, ačkoliv samozřejmě je to prostě, jsou tam ty nepohodlné věci. Ale jde to. Jako ve chvíli, kdy si člověk zvykne, tak už s tím je schopný dělat poměrně jako pohodlně všechno, co, jako jenom všechny ty fonace, všechny ty cvičení, co jsme potřebovali změřit. Ale jak říkám, každému to trvá jinak dlouho, mně to trvalo poměrně kratší dobu, ale jsou lidé, kteří třeba musí to zkoušet celý den a mají, ono tam totiž hrozí to, nebo dochází k tomu, že člověk má takové jako dávivé reflexy a to se musí překonat psychicky. Jasné. Teda vlastně vaše meranie prebiehalo teda v nahrávaní hlasiviek a ty si, alebo takto, čo ste merali? Aké parametre ste vyhodnocovali? Takže, jak už znie v názvu mojej bakalářské práce, že vztahy mezi kmitáním, parametry kmitání hlasu a intenzitou, takže my jsme vlastně pozorovali, co se děje, když budeme intenzitu zvyšovat. To znamená, my jsme začínali vždycky nějaké slabé intenzity a postupně došlo k zesílení na jedné frekvenci, na jednom tónu. Takže jsme vlastně měli zavedený ten laryngoskop a já jsem udělala něco jako něco takového. A vlastně tohle jsme provedli na několika různých frekvencích, na několika různých tónech. Právě tak, aby jsme měli hluboké tóny, vysoké tóny, aby ty intervaly byly tak nějak rozumně rozdělené. A pak jsme mohli už, pak už jsme vlastně jenom vyhodnocovali v počítači, že to měření bylo samo o sobě takhle jednoduché. Teda vlastně ty si aj teda napísala, že v tých výsledkoch ste pozorovali rôzne zmeny v zhľade hlasiviek, keď dochádzalo k zosilovaniu hlasu, ktoré vlastne boli odrážené v jednotlivých parametroch, ktoré ste sledovali. Táto práca bola teda potom aj v súťaži, ako som už spomenula úplne na začiatku, o cenu dekana pre vedeckej fakulty Univerzity Palackého, pričom výsledky sú možné aplikovať do praxe najmä v oblasti biomechaniky. Ale ja mám takú trošku šťouravou otázku, že ráda by som sa ťa opýtala na tvoj názor na tie výsledky. Ako ty hodnotíš takto spätne svoju prácu? A vedela by si nám aj podať nejaké jednoduché zhrnutie? Môj názor na tú práci je takový, že ty výsledky, ke kterým sme došli, tak sú pomerne podrobné, ale pořád je to jenom jeden hlas, pořád jsou tam aspekty, na které jsme se nekoukali, které jsme nebrali úplně v potaz, jako třeba techniku, jakou jsem používala, protože protože většina lidí ani neví, jakou techniku používá při zesilování, jako jestli to dělá pomocí dechu, to zná pomocí toho, že pošle víc vzduchu přes ty hlasivky, nebo jestli nějakým způsobem se změní aktivita svalů těch hlasivek. To my jsme vůbec, na to my jsme se vůbec nedívali. My jsme opravdu jenom
pozorovali. Takže to by teoreticky jako mohlo být velké vylepšení. A další věc je, že úplně jiné mechanismy a úplně jiný pohled může být na mužské hlasivky. To můžeme vidět v tom, že třeba my, jak jsme sledovali různé parametry, tak u jednoho parametru, když jsem pročítala literaturu, tak ve všech těch zdrojích bylo uvedené, že jeden ten parametr prostě roste a je to viditelný růst. A my, když jsme potom dělali ty výsledky, tak ty výsledky absolutně jako nevypadaly, že by to vždycky rostlo a že je to úplně jasný. Ne, prostě bylo to, u nás to chvilku jednou klesalo, jednou to stoupalo, jednou to bylo konstantní, jednou to tam tak jako oscilovalo. Takže já si myslím, že je hrozně důležité, aby pokud bychom se tady tomu tématu dále chtěli věnovat, tak aby bylo proměřeno třeba víc osob, nebo to měření uděláno víckrát s větším důrazem právě na tu techniku a třeba na rejstříky, což už je zase ještě další aspekt. A to už všechno souvisí víceméně s tou hlasovou pedagogikou a s tím způsobem, jakým tvoříme ten zvuk. Mm-hmm. A teda vlastně toto jsou všechny ty rozšíření a ty možnosti rozšíření, které by si aplikovala na svou práci, budeš nějak pokračovat aj takto po vylepšování do budoucna? Já ještě nevím, protože jsme se s vedoucím domluvili, že se na dalším pokračování domluvíme až po prázdninách, ale počítám s tím, že asi tomu tématu se budeme tak nějak věnovat, že jako nepůjdeme někam úplně pryč, takže jako, jestli se tomu budeme dál věnovat, tak já bych asi ráda tam tady ty aspekty nějak začala brát víc v potaz. A na čo by si se zamerala právě z těch aspektů? Právě té hlasové pedagogiky, alebo tvorby zvuku, alebo tým hlasovým reštříkom. To, čo ty vidíš tu perspektivu ďalej? Já v téhleté problematice intenzity, tak si myslím, že velmi důležitá je právě ta problematika rejstříku. Tím se zabývá vlastně i můj konzultant z hlasové laboratoře, který teď zrovna bude publikovat práci na hlasové rejstříky, protože to je taky velmi složitá problematika. Takže tam si myslím, že protože tahleta aplikace, tahleta problematika intenzity jako není zase tak důležitá právě pro samotné mluvení, pro samotnou řeč. Ona je potom velmi důležitá právě pro pěveckou činnost. A tam si myslím, že je už důležité tady ty rejstříkové věci a tady ty techniky brát v potaz, protože tam je to potřeba. Mm-hmm. A aké jsou tvoje ambície v dané problematike? Snažíte se právě s tvojím vedoucím bakalářské a teraz už aj diplomové práce vytvoriť nějaký nový protokol alebo metódu pre štúdium hlasiviek? Kam by si to chcela až dotiahnuť? Tak to upřímně vůbec nevím, že jako ten protokol nebo ten postup při tom zaznamenávání dat je poměrně stejný už dlouho a vlastně jde tam jenom o takové malé drobnosti, které se vylepšují. Takže já si nemyslím, že bychom měli mít ambice nějakým způsobem prostě měnit nějak zaběhlé způsoby, protože každý vědec z téhle oblasti si myslím, že má právo se zaměřit na to, co se mu líbí, co ho zajímá a protože opravdu je to komplexní problematika, takže nemůžeme asi úplně zavádět něco víceméně jako z povinnosti, protože to už potom je aspekt každého výzkumu, na co se podívá, na co se zaměřuje. Že u jiných výzkumů tohle to vůbec nemusí být důležité. Problematika rejstříku prostě pro někoho vůbec nemusí být důležitá. Někdo třeba, kdo se zabývá těmi umělými hlasivkami, tak to vůbec nemusí potřebovat. Takže si myslím, že to je spíš pro naše potřeby a pro to, aby jsme jako uváděli to, aby jsme jako byli schopni asi co nejpodrobněji popisovat ty jevy, ke kterým dochází. Uh-huh. A jaké vidíš další možnosti v této oblasti? Vidíš nějaký úspěch z jiných pracovisk vo výzkume hlasivěk? Kam se tento výzkum uberá v teraz právě? No, upřímně moc nevím, jakože, jak to teď vypadá. Vím, že byla publikovaná teď vlastně nedávno, dejme tomu
měsíc, dva měsíce zpátky studie, na které se podílel i můj vedoucí, která teprve uvedla na pravou míru, nebo která se dívala na teorii, jak vlastně kmitají hlasivky, jak dochází ke změnám tlaku nad a pod hlasivkami. A už jenom tam je vidět, že ta původní teorie byla aplikovaná někdy, nebo byla prostě pojmenovaná někdy v 50. letech. A my až vlastně v roce 2021 konečně prostě jsme řekli, ne, tak to není, tak jak to bylo řečeno v těch 50. letech, je to úplně jinak, než jsme si mysleli. Takže jestli teprve teď jsme správně uvedli, jak to vlastně funguje, k čemu dochází, tak si myslím, že tam je pořád ještě spoustu otevřených dveří. Hodně se pracuje s preparáty hrtanů, používají se buď to jelení nebo psí hlasivky, aby právě se mohly pozorovat ty umělé hlasivky, což samozřejmě asi nejdůležitější. A jak jsem říkala, tak prostě snaha si myslím, že je o to, aby jsme co nejlépe popsali ty jevy, ke kterým dochází, aby ty techniky, kterým jsou hlasivky sledovány, byly co nejjednodušší a co nejpohodlnější pro pacienty, aby potom byla zjednodušená jak diagnostika, tak i léčba hlasivek. Ale jako o žádných výrazných výsledcích teď jsem neslyšela. Uh-huh. To bude teda z mojich otázek všetko. A já vždycky teda ještě nechávám nakonec pár volných minut, aby si chcela něco povedat za seba. Či se to už bude týkat hlasivěk, hlasové pedagogiky alebo tvojho výzkumu, budeme rádi. Já bych asi nejraději jako řekla, že lidé by se měli zajímat o svoje hlasivky, protože přece jenom je to velmi důležitý nástroj pro komunikaci. A takže ta problematika hlasové hygieny je hrozně důležitá, nemělo by se na to zapomínat. Dokonce je i den, Mezinárodní den lidského hlasu, i když si zrovna nevybavím kdy. Takže to si myslím, že je určitě důležité. Tomuhle oboru se věnuje poměrně málo lidí ve srovnání s jinými vědeckými obory, takže jsou tam dveře poměrně otevřené. A myslím si, že je to hrozně zajímavé, protože vás to vlastně vezme od problematiky fyziky přes nějaké modelování a přes programování. Jsou lidé, kteří programují pro tuhle tu problematiku, ale i do medicíny samotné a do té hlasové pedagogiky, že je to opravdu velmi velký obor. Můžete se vlastně takzvaně vrtnout úplně kamkoliv, že je to hrozně příjemné na tom dělat a já jsem hrozně ráda, že jsem dostala tu možnost od svého vedoucího se takhle na tom podílet, na tom výzkumu a tak. Veľmi ďakujem. Ďakujem, že si prijala aj moje pozvanie do podcastu. Týmto by som teda určite chcela všetkých našich poslucháčov odporučiť na katedru biofyziky hlasovú laboratoř Univerzity Palackého v Olomouci, aby ste chceli o tejto problematike vedieť viac. Ako už bolo povedané, vychádza teraz nový článok, ale ich publikácie sú voľne nájditeľné na internete. Já ti velmi pěkně děkuji, Zuzka, ještě raz a velmi mě těšilo. Já děkuji za pozvání.